musím něco vyzkoušet. Asi tady účinnost. A když budu mít poškozený krumpáč, bude to tam dát. To má jediný štěstí. A kdybych s tím seknul, nebo krumpáč mám vlastně už použitej. No, by mi řekli, že to nejde. Aby mě teda dvakrát nepotěšili. Tak to vypadá asi nějaký ráno nebo co. Potřeba nějaký uhlí. Asi vemu louč. Jdu je tam zmidlit, ať mám aspoň 20 level. Což asi mít nebudu, tak 17. Když to bude hodně dobrý. Vypadá, že to hodně dobrý nebude. To jsem to trochu přecenil. Tak jak to vypadá venku? Furt stejně. Tak padejte. Bych tady mohl udělat nějakou... Jak to tady vylepšit ještě, ale... Jak? Už jsem stejně moc nízko. To už asi moc nevylepším. Zomba, tady někde chrochtá furt. Ale mohl bych si tady udělat lepší vchod. No, to teda jo. Takhle ne. To stejně už chodit nebudu, ale uhlí. To bych si mohl vzít, jenže to bych se vzdálil. Oni by zmizeli. Známe, jak to vypadá venku. Furt stejně. Ještě jednou je vymydlím a pak vyjedu nahoru. No, aspoň ten 20. level, 20. Takže endermeny už mám, to je paráda. Takže už tam nemusím blbnout. Modlit se, aby se objevili. Tentokrát zase v kůži. To už je třetí brnění za tu chvíli. Třetí druh brnění. No tak 18 to stačí. Jedu nahoru. A tam sejmu nějakýho pavouka. S výskokem ještě. Co to je za rychlost? Já chci úplně pádit nahoru. No? Ne, to se mi zdálo. Doufám, že se brzo setmí. Sejmu pavouka. A doufám, ale ono mi to určitě to ocení nedá. Nedá mi toto ocenění. Protože to bude ještě malý damage. No ale proč mi zmizela ta síla? Nebo co to bylo? Úder? To nechápu teda. Musí mít nějaký bug nebo pěkná blbost. 30 levelů na to šetřím. Pak ještě 7, abych to tam přidal. A ono si to prostě zmizí. 37 levelů high, jen tak, prostě. Bez vysvětlení. Kdyby třeba napsali, rozbilo se to. No dobře, bych to ještě brál nějak. Ale ne, se ani neobtěžujou. Prostě nic se nestane, zmizí to. A počkat. Počkat? Ne, škoda. Třeba kdyby to tam nebylo jenom vidět. Ale to už jsou takový blbosti, to tam nebude. Když si dám angličtinu. No.
uloví. Nic tam není. Tak pavouku, pojď. Já vím, že pavouci mají rádi poušť. Ale poškodí? Ne, nepoškodí se mi meč. Ale kdybych sejmul ten kaktus, tak by se poškodil. Slepice, to je ta pouštní slepice tady furt. Nedělej, pavouku. Tamhle seš. Tak pojď. Creeper, toho nechci. Jo, haha. A aspoň nějaká útěcha. Teď se můžu vrátit. Ne, nechte mě. Bába. Jsem ho zabil na jednu ránu. Asi jo. No, ani nevím, ani jsem si nějak nestihl všimnout. Tak, nevím, že by to šlo, že bych skočil úplně přímo rovnou dolů. A nic by se nestalo, ale radši pro jistotu. Tak. No, to jsem tady nemusel to bejt. Další ocenění splněný. Ha, ha, ha. Takže teďka ještě můžu splnit koleje, až přijdu domů. Ale já chci domů jít, až když budu mít... Až když budu mít... Až když budu mít to na tom krumpáči, to štěstí, abych si mohl vykopat ty diamanty. No ale už bych se mohl připravovat, co si vemu. Co si vemu domů. No, to bude složitý. To bude složitý, abych to všechno pobral, jak to udělám. Rozhodně zahodím všechny šutry, písky, lopatu, krumpáč. Nějak dřevo si sebou musím vzít, protože pojedu lodí. No, to bude... Takže já se můžu tady začít připravovat. No a ty knížky bych si měl vzít sebou, ty každá zabírá jedno místo. Sakra. Diamanty. To je situace. Když budu enchantovat. Budu enchantovat doma nebo tady? Přece nepojedu přes půl země, abych dojel sem. No, tak to teda nevím. No, rozhodně si vemu. Železo, mám si brát celou železo. Teoreticky ho nepotřebuju. Jdu zahodit to, co nechci. To je tohle. A tohle. A tohle taky. Tak. Teďka já bych mohl vyrobit větší bednu. To tady. To dřevo tady. Takže hodím sem všechno, co tady budu nechávat. Knížku rozhodně, tady ty písky. Kůže tady nechám. Šípy tady taky nechám, protože tady mám. To mám vlastně nahoře. Na ty sakra, mám si to vzít domů nebo to nechat tady? To je dilema. Si to vemu domů.
kosti. Zatím je nechci. Klacky tady taky nechám, zlato tady nechám. Jabko si vemu. Nechám. Já budu mít nakonec dost místa, když to tady vytřídím všechno. A ne, to jsem chtěl dát sem, jenom takhle. Tak. Luk. Ten bych teoreticky mohl taky zahodit. Louče bych taky mohl zahodit. No, takže tohle si tady jenom nechám, jo. Sakra, je mi skoro líto. Jdu na kostlivce. Splash potion, ten šoupnout lektvar, který by je zabil všechny, jo. Byl by klid. Nemusel bych tady takhle matlat. Je, teď mi do inventáře naskáču všechny tyhle kraviny. A 30 levelů to nebude. To nevíde. A prstu na nohy otrefím, tak. Tak to zabralo hned. Toho je málo. Ještě jednou sem budu muset. Ale já si takhle vlezu sem. No, tak jsem toho moc ani nesebral. Takže šoupnu tam tohle, kosti. No. Papíry. To je krumpáč. Ten rozhodně sebou chci. Diamanty. Si taky vemu. A co by se mi ještě mohlo hodit? Těžko říct. To se musím podívat nahoře do bedny. Tam se podívám ale až za 5 levelů. Tam furt má. Jo, ale ještě teďka, když tady budu ještě chvíli chodit, tak budu používat normální meč. Ale si můžu srovnat někam sem dolů, že jsou to speciální věci. Písky taky takhle nějak. No, tak to, takže já si to srovnám. Šutry, tak, potom nějaký železa. Šípy. Kosti, dřeva. No tady je to takový zabordelařený. Takhle to srovnám tak. Bordelbord, ne, tohle ke dřevu. No, by mohlo stačit. Takhle nějak to mít srovnaný. No. Tady jsou 3 uhlí. To tady nechám. Furt světlo, to ještě nebude 5 levelů. To je moc. Tak výkonný zase nejsou. Palců u nohy to bolí nejvíc. Sakra. A je kofr. No, 27. No a tak ještě tu chvilku tady počkám. Zase mám ty luky. Já se z těch luků zblázním. Ještě ke všemu tady mám
17 kostí, 19 šípů. No. Jo, hele. Tenhle nebudu schovávat. Ten se snadno vyrobí. Tak. 27, 8, 9, 10. Tak padejte. Možná je lepší čekat tady. No, i když to je docela dost nízko tady. Tak vyrobím knížku. To ale nebude to, co chci. Takže půjdu. Budu muset jít nahoru, tam si vemu, co chci sebou, asi se na to vykdáknu, to bych tady čekal na tu knížku 100 let. To tam nechám ty diamanty, jo. Sakra, sakra. No, co mi zbyde? Tak se pro ně budu muset stavit jindy. A co na to říkají souřadnice? Tyjo, do 6600 kostiček budu muset ujet domů a potom zase sem, když budu chtít ty diamanty. Jo. To není zrovna levná záležitost, to bude stát benzínu. No, ale asi jo, zase tak nutně ty diamanty nepotřebuju, abych je kopal teď. Tak ukažte palce. No, to fakt jde rychle, když je mlátím do palců. Furt, co to má znamenat? Jeďte. To už je skoro 29, jeden level. To snad dáte, ne, kostlivci? Jedu. Nerozbitnost. To bych si mohl dát na krumpáč. Účinnost. Taky na krumpáč. Síla. To je na luk. Já na krumpáč potřebuju hlavně to, aby jich padalo hodně. Abych si pak schoval, tím bych koupal jenom diamanty. Ještě dvě knížky potřebuju. Nebo bych chtěl. Právě tu na ten krumpáč a pak ještě na tohle, jestli tam půjde dát ten looting, to by bylo nejhorší. Kdyby mi to padlo, já si to sem přidal a zase by to zmizelo, no, to by byla paráda. Zase mám nějaký hnusný luk. A to nebudu teďka vyhazovat. Já už to chci, honem. To nebude ono, ještě nebude ono. Jo, je to ono. Spadni. Nic nespadlo. Sem už nepůjdu. Zahodím. Seberu to, až sem přijedu příště. Tak, teďka určitě se mi vylosuje nějaká knížka, kterou už jsem měl. To se vsadím. Přesně 30 levelů. Teď jsem měl připravenou, ne? Jsem ji zase vrátil. Jsem. 30. Obrana proti střelám, no, tak to teda je sice nová, ale to jsem teda nechtěl. To tady snad i nechám, ne? Dobře, jak si to vemu, ať v tom nemám bordel. Tak tohle vrátím. A jdu. Tam bude asi tma, že jo? No, naštěstí ne. Tak, opouštím to tu. A mějte se pěkně. No, škoda, že ty dva enchanty mi nevyšly zatím. Tak třeba doma najdu nějaký spawner. Teď mě mrzí, jsem rozmlátil ty zombíky na začátku. Ale ty dávají asi stejně
méně těch zkušeností než kostlivci. A stejně to škoda. Jsem nevěděl, že se tam usadím. No, každopádně jsem se musel stejně pro Endermany, respektive na poušť, kde se krásně chytají. 8 Endermanů najednou, no to byla šílenost. No až dojedu domů, můžu začít hledat Stronghold. A rovnou do něj můžu skočit a chcípnout. A tím splnit další ocenění. Protože samozřejmě, když bych se tam dostal a vlez bych tam, tak by mě hned zabili. To je mi jasný. Kam to chci jít? Do bedny. Kde je bedna? Bedínko! Je to pořád zarostlý. Když budu hrát rok, tak tady to bude furt zarostlý. Tam jsou krávy. Tak tam musí být i bedna. Bedno. Pojď sem. Nic jsem nevypálil. Tak, co je tady? Co si vemu? Tohle ti tam dám. Starý krumpáč. Víc mu házal do bedny, ne, že ho nechci, proč ho tady zase mám. Takže tohleto rozhodně, proto jsem sem hlavně šel. Koleje. Pojďme to dávat do ruky, to jedno si srovnám potom. Ale tak železo, vypadá to, že tady budu mít dost místa, takže železo si vemu. Nebo aspoň polovinu tady nechám, kdybych náhodou někdy sem přišel. Kaktusy. Tak můžu si jeden stack vzít, no. Třeba mi to k něčemu bude. Ještě jednou to zkontroluji, jestli jsem tady vajíčko si taky zkusím vzít, když tak, aby se to nevešlo, nechám k druhý bedně. Dobrý. Tak. Onem do druhý bedny. Tam si vemu postel, syn tam asi nechám, co kdybych cítnul náhodou. Ježišmarja, to nemůžu chcípnout s takovým drahým nákladem. Kde je slunce? Nahoře. No to jsem objevil jenom poušť, to já bych chtěl objevit ještě tu džungli a ostatní, který ani neznám. A čínská zeď. A ty záchody bych mohl zbourat, no ale teďka se s tím zabývat nebudu.